Dobrý. Nejhorším je po něm. Výborně. Máš tam 2 kousky. Jako ptáček mi jeden, prosím. Jej. Dobrý. There you revealed your love, and you laid down your life. This is the message of the cross, that we can be free, to lay all our burdens here at the foot of the tree. The cross was the shame of the world, but the glory of God. Oh, for Jesus you conquered sin, and you gave us new life. Yeah, you set me free when I came to the cross. Poured out your blood, for I was broken and lost. There I was healed, and you covered my sin. It's there you saved me. Hey, this is the message of the cross. Co jsem tady napísal? Dál. Apšo. Neříkej Apšaj, říkej Balík. Jo, Telegram. Telegram. Já koordinuju. I to jo. Eva píše. Hele, balík. Balík, je to balík. Co to balík? Jsou balík. No, To je dopis. potřebuji jiný. Počkej, to si postavíš do frontu. Je takhle. To je, jak to, že to má napsáno? Co jsi? Já jsem to zelený. Zelený. Takže co ty chceš? Modrá je to? Jste jo. Pozor, nechoď sem. Teď tam zůstaň tam. Tohle je kde tříkou? Na to leze. A dostaneš roubík do pusy příště. Tak kontroluj ti tu pusu. Jo. Takovýhle řvaní, prosím tě. Co tě tady polekají zvířata v lese?